Je 15. ledna 2009 a 150 pasažérů čeká na newyorském letišti LaGuardia na start letadla mířícího do hodinu a 45 minut vzdáleného města Charlotte v Severní Karolíně. Přestože počasí je mrazivé, obloha je čistá a sám kapitán Chesley Sullenberger slibuje z kokpitu cestujícím hladký let. V 15.25 se letadlo společnosti US Airways s lehkostí odlepuje od ranveje a začíná plynule nabírat výšku. Rutinní let, kterých měl tou dobou Sullenberger na kontě stovky, potrvá asi 100 vteřin. To, co bude následovat, nemá v historii letectví obdoby. Odborníci na leteckou dopravu se shodují, že kdyby onoho dne seděl v pilotní kabině téměř kdokoliv jiný než kapitán Sullenberger, mluvilo by se o 15. lednu jako o černém dni letectví. Sully, jak pilotovi dodnes všichni přezdívají, ale nebyl typickým kapitánem komerčních letů. Už jako malý vynikal ve škole. Ve 12. se díky vysokému IQ stal členem menzy a v 16. se začal učit pilotovat lehké letadlo. V roce 69, tomu bylo 18 let, nastoupil na vojenskou leteckou akademii Spojených států a v roce 73 tam získal bakalářský titul spolu s oceněním pro nejlepšího letce ročníku. Po dokončení výcviku si ještě dodělal magisterský titul a stal se stíhacím pilotem americké Air Force. A tak Sully sbírá zkušenosti v Evropě, Pacifiku i v Americe. Není ale jen skvělý letec, je i nadšený teoretik. Ve volném čase se sám dovzdělává v bezpečnosti letového provozu, načítá přepisy rozhovorů z pilotních kabin havarovaných letadel a je také členem komise, která vyšetřuje armádní letecké nehody. Když pak začíná v roce 1980 pracovat pro Pacific Southwest Airlines, je už mimořádně zkušeným pilotem. A přestože během následujících let přepraví téměř milion pasažérů a ve vzduchu stráví 20 000 hodin, do historie se zapíše až letem 1549, který potrvá pouhých 6 minut. Krátce před 15:30 odpoledne se letadlo s kódovým označením Cactus 1549 vznáší a 155 lidí na palubě, včetně trojice letušek, kapitána Sullenbergera a jeho kopilota Jeffreyho Skylese, může z okének obdivovat výhledy pod sebou. Mrakodrapy na Manhattanu i řeku Hudson, která tvoří hranici mezi státy New York a New Jersey. Záhy ale všichni pocítí silný otřes. Cestující ani letušky netuší, co se děje. V kabině je ale rychle cítit kouř a z obou motorů šlehají plameny. A pak už jen zlověstné ticho. Ticho, které by za normálních okolností měl rušit hluk motorů. Oba piloti poznají příčinu poruchy ještě dřív, než k nehodě dojde. Asi 100 vteřin po vzletu, ve výšce necelých 900 metrů, si všimnou těsně před sebou hejna hus kanadských. Jakákoliv reakce je nemožná. Takový manévr je jednoduše nad možnosti plně obsazeného stroje A320 o délce téměř 40 metrů. Oba motory, které nasály několik ptáků, téměř okamžitě vypovídají službu. Cactus 1539 hit birds, lost thrust on both engines, returning back towards LaGuardia. Na druhé straně vysílačky sedí letový operátor Patrick Harton. Ten posádce okamžitě začíná nabízet alternativy. Tou první je návrat na letiště LaGuardia, volná je prý dráha 13. Sullenberger však odpovídá, že toho nejsou schopni. Zatímco se spolu se Skylesem dál snaží restartovat motory a procházejí příručku nouzových postupů, Harton z letové věže kontaktuje letiště Teterboro na druhé straně řeky v New Jersey. Sully sice nejprve souhlasí, záhy ale operátorovi sděluje šokující rozhodnutí. Tohle je záznam jejich rozhovoru. Cactus 1529, turn right 280, you can land runway 1 at Teterboro. We can't do it. Okay, which runway would you like at Teterboro? We're going to be in the Hudson. I'm sorry, say again, Cactus.
Pak se spojení přeruší. Nevěřící operátor Harton sice dál hledá východiska a nabízí další letiště v New Jersey, Newark. Sullenberger a jeho první důstojník už ale nereagují. Za celou dobu letu pak Sully řekne vyděšeným lidem na palubě pouze jedinou větu. This is the captain. Brace for impact. Letušky Donna, Doreen a Sheila pak stále dokola křičí bezpečnostní pokyny. Mezitím kokpitem zní záplava varovných hlášení. Palubní systém piloty upozorňuje, že pokud stroj nezvednou zpět do vzduchu, přijde náraz. Letadlo prudce nabírá rychlost a strmě ztrácí výšku. Prořítí se pouhých 270 metrů nad mostem George Washingtona a o několik momentů později to přijde. Je to skutečně skoro jako zázrak. Nouzové přistání se vydaří a letadlo zůstává plavat na hladině. Okamžitě však začíná nabírat vodu. Letušky vědí, že je potřeba si pospíšit a ihned otevírají nouzové východy nad křídly. O to též se bohužel pokouší i jeden z pasažérů sedících vzadu. Otevřené zadní dveře ale jen urychlí příval vody. Někteří cestující čekají na záchranu na nafukovacích skluzavkách, jiní postávají na křídlech. Další se ve strachu z exploze dokonce pokoušejí plavat na břeh. Řeka je ale široká a voda má pouhých 5 stupňů. Prout letadlo unáší směrem na jih a při teplotě minus 7 stupňů čekají zmáčení, ale nijak vážně zranění pasažéři na pomoc. Ta přichází až neskutečně rychle. Zatímco kapitán Sullenberger pro jistotu dvakrát prochází celou kabinu a kontroluje, že v letadle, teď už plném vody, nikdo nezůstal, sjíždějí se k vraku trajekty, které běžně převážejí New Yorkčany do New Jersey a zpátky. Spouštějí provazové žebříky a pomáhají podchlazeným lidem na palubu. Dostat je do bezpečí trvá pouhých 24 minut. Mnohem delší čas než samotná záchranná akce však zabere ověřování dalšího osudu jednotlivých pasažérů. Situaci totiž komplikuje skutečnost, že cestující byli rozvezeni do nemocnic na obou stranách řeky Hudson. Ještě před půlnocí ale přichází tolik očekávaná oficiální zpráva. Konečná bilance nouzového přistání zní 0 obětí a žádné život ohrožující zranění. Všech 155 lidí je zachráněno. V následujících dnech se z Chesleyho Sullenbergera stává hrdina nevídaných rozměrů. Média, politici i obyčejní lidé na ulici, ti všichni mluví o jeho nouzovém přistání jako o zázraku na řece Hudson. Ještě nikdy předtím totiž žádnému dopravnímu letadlu neselhaly oba motory v tak nízké letové výšce. Přistání na vodě bez jediného ztraceného života je naprosto unikátní počin. Národní rada pro bezpečnost dopravy, která okamžitě začne celý incident prošetřovat, však zaujímá mnohem váhavější postoj. Počítačové simulace totiž naznačují, že piloti ve skutečnosti měli dost času na bezpečný návrat jak na LaGuardii, tak na Teterborough. Posléze se ale ukáže, že programátoři ve svých modelech počítali s okamžitou reakcí posádky, která však v takhle mezní situaci jednoduše není možná. Když do modelu vložil i čas, který kapitána, kopilota a řídící věž stálo rozhodování o jednotlivých alternativách, byl závěr jednoznačný. Kdyby se Sully pokusil o návrat, stroj by nevyhnutelně narazil do některé z výškových budov na hustě obydleném Manhattanu. Chesleymu Sullenbergerovi poděkoval za jeho manévr starosta New Yorku Michael Bloomberg i prezidenti George Bush a Barack Obama. On sám později ve své knize napsal. Bylo to, jako bych celý život posílal malé pravidelné vklady do pomyslné banky zkušeností. A po 42 letech, v lednu 2009, jsem si to všechno najednou vybral.